Ahoj, tady je Radžníš, já vás srdečně zdravím, vítám vás ve věšteckém balíčku. A protože to je věštecký balíček poslední tohoto roku, tak se zkusím naladit na zakončení příběhu. Poslouchal jsem si předchozí video, co jsme všechno, nebo co všechno bylo řečeno, ale nechodilo mi se na to jako ladit a ani na to přímo navazovat, že mi spíš přijde, že v tomhle výkladu se má co si zakončit z vašeho příběhu toho uplynulého roku. Je to takové ohlédnutí předtím, než ten rok vlastně se zakončí. A máme ho asi udělat dřív, než nastane advent, tak se na to mrknem. Ještě mám míchat chvíli. Jojo. Chodí mi tyhle dvě karty jako dvě navazující na předchozí dvě, které byly úplně jiné. Královna mincí, devítka mincí, které nám vystřídali kolo štěstí a okovy. Kolo štěstí nám tedy mohlo přinést nějaké finance, které si teď opečováváme, a okovy tady mohou ukazovat na to, že jsme se naučili v tom uplynulém roce zpracovávat odpovědnost za rozdělané věci a neutíkat od té odpovědnosti tím, že bych se nechal zlákat nějakým dočasným ziskem nebo větším ziskem nebo nějakou zábavou. Zkrátka už v těch samotných dvou kartách je takové poděkování těm, kteří zůstávali u té odpovědnosti, jo, kdy si řekli, ne, dřív než se pustím do něčeho nového, tak si tady v klidu dodělám tady ty věci. Je to taková jako odvaha vlastně být v klidu, v meditaci, užít si celý proces a tadyhle můžeme v těch dvou kartách vidět jako, chce se mi říct, proces jamování. Ve smyslu, no teď se mi chce říct jamování, no možná tady někdo jamuje jakože zpěvně, jo. A, nebo hudebně. Ale tady to je jako proces, tak opečovávám stromy, sklízím úrodu, tu úrodu připravuju k nakládání, rozvažuju, co udělám s tou úrodou a část zadžemuju a připravím si skleničky a já nevím, celý ten proces, já nejsem kuchyňka, abych vám popsal, jak se zavařuje ovoce, a je to i s tím uskladněním, a ještě to odnesu do sklepa, a ještě tomu udělám popisky a pak to třeba někomu dám jako k Vánocům, jako dáreček. Takže to je poměrně dost dlouhý jako proces a vidím v tom jako snahu a píli dosáhnout něčeho a za to ty karty vlastně jako děkují. No a když se podívám na to, co jste jako museli opustit nebo co jste museli vzdát v tom roce 2019, tak pro někoho to je opravdu jako o tom, že si člověk vzdal nebo vzdal se představy, že by někam odcestoval. Jo, v případě, že jsem měl na starosti nějaký projekt od začátku do konce, no tak jsem prostě nemohl jako si zbalit saky, paky a odjet si na dovolenou. Asi by to bylo něco jiného, kdyby se jednalo o nějakou pracovní cestu, ale ukazuje se tady, že člověk nemohl odjet ani na kratší cestu. V případě, že třeba máte statek, tak tomu určitě rozumíte. Zároveň je vidět, že jste se tady museli vzdát, a trochu mě se otlačilo tady, že jste se museli vzdát i takového jako mentorování, jo, a takového toho dogmatického pojetí spravování, jakože nemohli jste si něco prosazovat podle svýho, potřebovali jste se s někým dohodnout, takže tady je jakože jste se i vzdali nějakých svých ambicí a chodíme, že jste i zakopali jako, co se zakopává, sekiru, jakože válečnou sekiru jste zakopali. A chodí mi, že jste i dali pryč zkrátka symboly moci. Jo, vaše srdce se ukázalo jako poddajné a měkké, to znamená, že jste se vzdali i určité úpornosti v tom dosáhnout něčeho na úkor citů. Že
Jestli je něco, co v tom srdci jako zůstalo, tak v něm zůstalo to dobré. To, co jste vytrhli, tak zavánělo nějakou manipulací. Mně přijde, že jste ani nikoho nechtěli manipulovat, jo, do toho, aby citově vydírat třeba, jo. Tak tu se mnou zůstaň a pomoz mi s tím dotáhnout. Jako, že jste nikoho nepřesvědčovali. Že jste si vyrvali ze srdce takovéto emocionální manipulování druhými lidmi a že jste si převzali odpovědnost za to, za tu činnost jako čistě. To, co tady karty oceňují ještě dál, pardon, tak to je, že jste si v tom našli nějakou radost, jo, že to nebylo takové jako stěžklé, že to nebyla obrovská tíha. A dokonce jste se rozloučili s něčím přežitým a s něčím, co vám i dost dlouho jako dělalo radost, ale už to neodpovídalo tomu novému nastavení, takže jste nechali něco odejít. Pro někoho to bylo, že jste nechali odejít jako partnera, pro někoho to bylo, že jste nechali odejít starou práci, jo, abyste mohli plně věnovat energii tomuhle a jako, aby tam byl čistý záměr. Nebo jste si nechali zkrátit úvazek a nechali tu odpovědnost na o tu práci jinou tomu, komu náležela. Jo? Jako, že jste třeba nechtěli přidělávat starosti svému šéfovi a nakonec vám přišlo, ale vždyť jeho odpovědnost je jakoby vést tým nebo vést, no chodíme říct vést tým. Jo? Tak pokud mi nepřipravil podmínky, abych se vracel domů tak jako, nechci říct zničený, ale abych se vracel domů, nechci říct čerstvý, ale ne taky zničený, takhle. Tak to už je jeho odpovědnost, že pořád chtěl přijímat, brát a nic mi za to vlastně nedával. Takže tam nepřebíráte odpovědnost za ty druhé a to vám umožnilo převzít si odpovědnost za to své. Ano, tak už nechodím do té práce a nedržu se tam jako kůň, ale můžu si doma v klidu udělat to, co jsem potřeboval. Možná, že tohle z toho může být takové povzdychnutí ženy, která si potřebovala doma uklidit, vyprat záclony, pověsit je, a potřebovala si dát věci doma do pořádku, což předtím skrz tu práci, kde ji vlastně tahali od nevidím do nevidím, nevím proč tahali, ale od nevidím do nevidím, no. Takže tak, kde ji tahali? Kde ji možná utahali? No? Asi tak. No, a pak je tady zajímavé, že jste se vzdali takového ničení sama sebe, jo? Že jste vzdali to, že sami sebe uhoníte k smrti. Možná to souvisí s tím taháním, jo? Že člověk se může v práci nechat utahat, pokud je to s ním v souladu, ale tady to v souladu nebylo. Jo? Tadyhle jste se toho vzdali, že jste si to jako nepřáli. No a teď ještě zpětně vzato, mnoho z vás mohlo udělat, nebo mnoho z vás zřejmě udělalo takhle pracovní změny, nebo jste se přestěhovali, prostě jste se zařídili v tom životě jinak, abyste tomuhle mohli dát prostor. Pojďme se podívat ještě dvěma kartama na to, čím se otevře ten rok 2020. No, tadyhle je, mě chodí takové, takhle mi to přijde jako do souvislosti, jo, že jsem se rozešel s tím, co mi už neprospívalo, teď zažívám ale nějaké strachy, jo, tak asi prostě se pode mnou klepe trošičku půda, asi se mi třesou z těch změn kolínka, no komu by ne, jako ono to chce odvahu, že jo. A chce to mít, ale zároveň měkké srdce, aby to nebylo, že dělám změny, jakože si něco prosazuju. Ale ve výsledku to má být taková jako tichá radost, jo? Ne žádné hlasení. Takže já bych si vlastně ten konec roku užil v tom duchu tiché radosti, tiché vděčnosti. Ještě bych se podíval zpátky, ještě bych dovyprávil ten svůj příběh, o kterém se tady ale hovořilo. Možná, že jste jako ještě na nějakých pochybách, váškách, tak dočistit ty pochybnosti. Já myslím, že takhle stačí. No a co bude ve věžbě na pokračování příští rok, to uvidíme. Tam se nám zřejmě rozvine nějaký nový příběh. Tak vydržte se mnou. Mějte se krásně. Pa, pa, pa.